Ahojte a vítajte opäť v Austrálii. Bob a Maja Morning Show je tu späť, je tu štvrtok, no a ku štvrtku patrí naša dvojica Bob a Maja. Krásný dobrý deň. Dobrý den, dobré ráno, dobré odpoledne či noc. Ať jste kde jste, já vás tady vítám a chci vám moc poděkovat za to, že nás sledujete na všech sociálních sítích a dneska se máte zase na co těšit, protože tady máme hosta. Hostka je opäť Michaela Malík. Ahoj, Miška. Ahoj, zdravím. Ďakujeme, že si opäť prišla. Michaela Malík už tu bola s nami niekoľkokrát a my sme veľmi radi, že prijala opäť naše pozvanie a venovala nám jej čas. No a ten čas samozrejme venujeme aj my vám dnes, pretože máme docela príjemnú tému, takže zostaňte s nami. Ale pre tých, ktorí ste tu prvýkrát, tak si samozrejme zopakujeme, kto je Michaela Valík. Je to nutričná koučka, certifikovaná výživová poradkyňa a je to aj maminka. Posledným rokom stále študuje bakalárske štúdium Food and Nutrition na La Trobe University v Austrálii. Absolvovala nutričnú masterclass s Markétou Gajdošovou, ktorá jej dala hĺbší pohľad na mindset a prácu s klientkami. Takže toto je naša Miška. Ahoj. Ahoj a moc děkuji za pozvání. Díky moc. Takže Miška, dnešnou témou, ako máme to docela dosť, uvidíme, či to vôbec bude ako len 30-minútové, ale je možné, že to bude trochu dlhšie. A ako prvú otázku sme si dnes s Májou na teba pripravili. Takú obyčajnú vlastne, takú našu. Okay. A to sú mýty a najväčšie omyly. Mm-hmm. Ktorý výživový mýtus ťa osobne najviac vytáča? A keď ho počuješ prostě. Čo to je? No, tak těch by bylo asi víc. No, povídej. Ale můj osobní je pečivo. Že pečivo je zakázané v dietě. Protože já jsem osobně obrovský milovník pečiva. Já to miluju. Jako od dětství pečivo, rohlíky, chleby, pizza, pečivo na všechny způsoby, to prostě bez toho já nedám den, bych řekla. A hrozně mě mrzí, že vlastně je ten mýtus, že po rohlíkách nebo po chlebu se stloustne, protože to tak opravdu není. Takže ne? Ne. Ne, jo. Jako, i když se to tak jako laicky představíme, tak naše tělo nedokáže rozpoznat, jestli sní ty sacharidy vlastně z pečiva anebo z rýže. To prostě je to karbohydrát, obojí a ve finále je to jedno jako z čeho. Ono se to v těle rozloží se to na ty sacharidy a jako to tělo to nepozná. Si řekne, tady přišel bílej rohlík, tak já si to uložím do těla. Ja som pojedač chleba. Jo, ja milujem chlieb a mám k němu velký respekt, protože ho beriem jako dar, ale mám s tím problém. Osobný problém. A to je to, že jako je to ten mýtus, ako hovoríš. Ja. Je to vo mne a bojím sa ho dať si večer. A večer mám takú chuť ako na ňo. Úplne ako keby to tělo chcelo právě nějaký kvas alebo nějaké kvasinky. Tělo chce karbohydráty. Sacharidy. No, tak. To je ono. Ale u toho chleba nebo pečiva celkově je problém, jako se vším ostatním je problém s tím množstvím. Takže pokud sníme rozumné množství pečiva, tak v tom vůbec není problém. Ale horší je, že tím, jak ho všichni milujeme, tak se moc nehlídáme, že jo? Je to takový nekontrolovatelný. Ano, tak to dělá právě ten mýtus. Já si myslím, že k tomu hodně napomohlo ten lepek a tím, že je ta alergie na ten lepek a je to najednou hrozně všechno bezlepkový. Dělejte si tohle, dělejte si tamto. Já nevím, já miluji chleba taky. Myslím, my Češi, Slováci, my na tom vyrůstáme, přesně. Takže je to hrozně těžký ho vlastně nemít. Já ho teda mám ráda večer k salátu, ale nedám si 3, ale dám si teď už jenom jeden, takový ten malej. Ale co si teda myslíš o těch bezlepkových chlebech a ty proteinové chleby? Teďka to je hrozná. Je to hodně, no. No, ale ty nemají třeba vůbec karbohydráty. No, toho taky nejsem moc velký fanoušek, protože je to všechno náhražka. A my jakože u těch proteinových chlebů vlastně, když tam nejsou ty karbohydráty, tak vlastně my ten chleba jíme z toho důvodu, aby jsme do těla dostali ty karbohydráty, aby jsme měli ty sacharidy, protože my je potřebujeme. A je jedno, jestli je máme ráno nebo večer. To naše tělo taky nemá hodinky.
Jo, jakože ona si neřekne, teď už je 7 hodina večer, tak já najednou tyhle karbohydráty budu ukládat do tuku. Tam je zase všechno, je to o spojitosti. Buď to jde o to, s čím my to pečivo jíme. Pokud na to dáme dostatek těch bílkovin, budeme k tomu mít dost vlákniny, tak je to úplně v pořádku. A další věc je i v tom, že je důležité, co my po tom jídle děláme. Že třeba když my se tím pečivem narveme doslova jako večer a pak už jenom vykydneme na gauči a jdeme koukat, tak je v podstatě jedno, jestli sníme kilo brambor anebo kilo pečiva, když to přeženu. Ale my těch brambor nesníme tolik, protože to není tak dobrý, že jo? My jakože nemáme takovou tu... No, ale taky některý lidi se cítí jakože víc nafouklí po tom chlebu. Já nevím, je to teda tím kváskem, nebo jako, je to ten lepek? Ten lepek to může být, ale to už záleží na člověku, jestli s tím opravdu má problém, jakože když někdo má problém s lepkem, tak 100% dobré se tomu vyhýbat, nebo aspoň omezit, nebo úplně nejlepší je dát se testovat a zjistit, jestli tam ta alergie je. Okay. A potom častý problém je i ten, že si člověk myslí, že to je z chleba nebo z pečiva z lepku, ale ono to může být to, co k tomu jídlu máme. Někdo může najednou zjistit, že má alergii na vajíčka a myslí si, že vlastně dává si chleba s vajíčkem, ale ten problém nemusí být chleba, ale můžou to být i vajíčka, anebo to může být prostě nějaký druh té zeleniny, kterými k tomu chlebu jíme. Může to být jakoby spousta dalších věcí, jako nikdy to není jako jeden problém, no. Nebo častokrát. Ako rozlíšit skutečný hlad od toho emocionálného? No, tak k tomuhle je taková dobrá pomůcka. Říká se tomu bramborový test. Bramborový test. Bramborák. Ano. A to je taková pomůcka, že vlastně, když my máme ten hlad, nebo si myslíme, že máme hlad, tak si řekneme, představte si, že máme jako bramboru, protože to je takový neutrální jídlo. A když mám ten hlad, který je fyzický, jakože opravdu hladová jsem, tak bych si snědla i tu bramboru. Pokud je to emoční, tak snesním bramboru a mám chuť na tu čokoládu. Takže takhle se snadno rozezná ten hlad. Zajímavý. Takže uvariť bramboru čistě iba. A nebo si jenom představit. Stačí mít tu představu. Víš, jakože jsem tak hladový, že bych si dal klidně jenom tu bramboru, abych vlastně upokojil ten. Jo, tak něco takového neutrálního. Ono, keď sa robia šaláty u nás, jo, tak ja kradnem tie zemiaky, teda už varené. Jo. Tak ty nemáš emocionálne. Nemám žiadne emócie ako bramborám. A vidíš, to sú také tie základné potraviny pre mňa, ktoré beriem ako prirodzené. To sú tie zemiaky a chleba. Víš, prostě na tom jsme v podstatě jako děti. Ty se čo smeješ, čo chceš povedať? Nad kým si dnes sníval? Nad zemiaky. Bramborou. A dám si večer k televizi brambory. Mám rád zemiaky varené, takže no, ale mne by to asi nepomohlo. Ja som trochu ten, ja mám problém so sladkým. Teraz neviem, či sú to sacharidy, ktoré mi chýbajú, protože tam dostávam tu chuť, ale vždy po jedle mám chuť na niečo sladkého. A myslíš, že to je emocionální u tebe, jo? Že chceš tu čokoládu jako? Ne? No, nemusí to být čokoláda, může to být tiramisu, může to být něco, víš, prostě něco ta také. sladká tečka, ne? Ale tak to je hodně častý. Jo? To je hodně častý, i já to mám často. Já jako nemám den, kde bych si nedala něco dobrýho, to já jako... tak dobrý. To já to mám rád, ale tam jde zase o to, v jakém měřítku to je. Jestli si to dáš tak nějak jakože rozumně a dělá ti to dobře, a nebo když, jako ono je taky i rozdíl, když člověk chce něco dělat s tou váhou, anebo je spokojený tam, kde je. Víš, jakože dám si to a jsem si toho vědoma, dám si to s tím, že jako si to uvědomuju a dělá mi to dobře na duši, protože jídlo ti má dělat radost, nemá tě stresovat. Ale když člověk chce hubnout, tak tam už je jako důležitý koukat na to, jestli mám dostatek těch sacharidů v celé stravě, v celém dni a jestli to náhodou není právě to volání o to, že něco mi v tom těle chybí, tak já potřebuju tu čokoládu. Ako by si teda, aký máš ty pohled na to pravidlo 80-20 jako nutričný coach a vůbec, čo to je pravidlo 80-20 pre koučov ako ty?
velmi kladný vztah k tomu mám. Kladný. Velmi kladný. Co to je? 80-20. Pravidlo 80-20 spočívá v tom, že 80% ze dne nebo z týdne jíme takové ty zdravé, správné potraviny a 20% si dopřejeme právě něco dobrého, to, co nám udělá dobře. A je dobré na to spíš koukat i z toho týdenního hlediska, že 4-5 dní se snažíme jíst tak jakoby, no i když z týdenního, i denního, je to ta kombinace toho všeho, no, těch 80% z celkového jídelníčku by mělo být těch lepších a těch 20 těch horších. Ale je to mnohem lepší, než se snažit držet 100 a 0. To je neudržitelný. Čo sú tie 3 najjednoduchšie zmeny, ktoré môže urobiť každý človek hneď zajtra? Ak chcem niečo zmeniť, sú nejaké 3 najjednoduchšie, jedna najjednoduchšia? Změnit v čem? Hubnutí nebo... Hubnutí, ale nie, tak zdravo sa stravovať. Zdravě se stravovat. Dá sa zdravo stravovať a u toho chudnúť? Určitě. Alebo dá sa zdravo stravovať a priberať z toho? 100% jde všechno. Takže sa zdravo stravuješ, ale vlastne naberáš. No a máš tam aj ten pohyb, dajme tomu, ale stále priberáš. To je všecko. Prečo? Protože jde o množství často. Koľko toho zje človek? Kolko toho sní, ale i častokrát to bývá, že toho nesní dost. Že je důležité se podívat zase na ten jídelníček jako na ten celek a skloubit to i s tím, kolik má člověk toho pohybu, jestli opravdu není nějakým způsobem podvyživený nutričně. A vlastně o tom to celé je, ale kdybych se měla podívat asi na jedinou věc, no tak jako dnešní doby, jako trend dnešní doby je ty bílkoviny. Takže mít jistotu, že v každém jídle mám dostatek bílkovin, by byl asi základ. OK. Takže bílkoviny, chleba. Já jsem včera měla aféru s chlebem. Já si koupila tak dobrý chleba. Přísahám. Aféra já s nad chlebem. ním přemýšlím celý den, jak byl dobrý včera. Kde jsi To je se krásný. No ve Woolies a byl čerstvě upečený. No, tak ale ta to byl čerstvost. nějaký jiný trošku, ne? No úplně, mám nad tím to. A dopřála si to. Ten byl tak dobrý, že jo, já jsem z toho happy. se zamilovala do chleba. Úplně, ale totálně. No ale teďka, když třeba jedeš k té babičce, tam toho chleba je víc, je tam na pečíno a teďka ty držíš ten tvůj plán, že jo, 80-20, tak těch 20% teda asi počítám, že si u té babičky můžeš dát, co chceš. Určitě. A jde to, jako, nebo Jde je to doporučovaný? A třeba i jak mluvíš o těch buchtách, že je na pečíno, nějaký dobrůdky, tak třeba tam můžeme se rovnou zase vrátit k těm bílkovinám. Dám si od babičky nějakou buchtu a dám si k tomu kousek třeba řeckého jogurtu. A hnedka z toho mám postavenou krásnou vyváženou svačinu. Nedám si ty buchty 2, protože už mě zase ten jogurt zaplní. Tak. A dám si jenom jednu tu buchtu a ten zbytek, že jo, si doplním tím jogurtem. To Veľká noc začína. Čo doporučuješ teda pre všetkých, ktorí... Vieš, lebo tak ono je to vždy to najťažšie obdobie, keď sú či už Vianoce, alebo takáto Veľká noc, ktorá začína už zajtra Veľkonočný piatok. A čo by si poradila pre tých, ktorí sa snažia, začínali v januári, teraz prišiel apríl, ups, musím prežiť. Ako sa to dá? A čo si môžu vôbec ľudia pripraviť ako k jedlu? Z toho jedla, ktoré sa väčšinou v našej kultúre, čiže udené mäso a tak. Já bych začala tím, že bych se tím moc nestresovala. Protože přece jenom jsou to 3-4 dny v týdnu teď, co nás čeká a myslím si, že ani to jako nedodržujeme všichni, že bychom se 4 dny přejídali. A pokud to je nějaký 1 den nebo 2 dny, tak bych se tím opravdu nestresovala, protože ten stres, co nám ta hlava dokáže udělat i s tím hubnutím, to je kolikrát větší průšvih než to celé jídlo samo o sobě. To určitě. Já se toho vždycky bála, teda, když jsme jeli na víkend babičce, že tam toho bude hrozně moc. A že to všechno láká. A že to všechno s ním.
A rozhodně jsem si ke buchtám nadávala jogurt, teda, ale další buchtu. Jo. No. Ale tam je i ten přístup k tomu je špatný, už vlastně s čím se tam jede. No, protože na jízdce přece babičce, ne? A teďkon ale zase se podívat na to, jak vypadá ten den předtím, nebo to ráno předtím, oběd. Člověk to může udělat tak, že OK, vím, že jedu k babičce a budu si tam chtít dát buchtu, ne jenom jednu s jogurtem, ale chci si OK, tak dám si, máme pravidlo 80-20, tak si prostě tam užiju odpoledne. No tak bych si udělala lehčí oběd třeba. Já jdu babičce, nabalím si tam buchtu někde. Víš, to je... Pomažu jogurt. No, pomažuju jogurtem. Pak povím, jaký byl dobrý ten jogurt. No tak když jsme u těch bizárů, přišel za tebou někdo nějaký klient s něčím úplně jako, že by si řekla bizár, wow, co, jak mu pomůžu s tímhle? Něco trošku weird. Ani si nemyslím. Spíš jsou to většinou opravdu stresy z jídla, nebo třeba teď naposledy, co si tak jako vybavuju, tak klientka mi řekla, že měla vlastně stres z toho, že vedle ní manžel jedl smažený květák s bramborama. A já říkám, a proč? No, protože na to měla chuť. Ale už tohle je zase ten špatný přístup. Já jí říkám, no dej si ten květák, pokud ti to udělá dobře, tak si ho dej, místo té jakoby lepší večeře, dejme tomu, ale druhý den už zase najeď na tu správnou stravu, na to, co bys měla a jako ono ve finále, ten květák s bramborem vůbec nemusí být kaloričtější než nějaká zdravá večeře. Tam jde o to, že ti to jenom nedá ty živiny, který ti dá třeba nějaký ten vyváženě postavený talíř, jo? Že když tam máš tu rejži, která ti dá nějaký nutrienty, vlákninu, máš tam tu zeleninu u toho, tak ale když máš ten květák, který je smažený, tak ti toho moc nedá. Ale ve finále jako kaloricky to může být i stejný. Okay. Tak, je tady to PPP, porucha příjmu potravy. Je to hrozně velký topik celkově. Já jsem teda hodně lidí kolem mě mělo problém. Já jsem taky měla třeba problém. Tak tam je všechno, to je takový spektrum, tam máš bulimy, anorexii, přejídání, nejedění vůbec, takový body shaming, hodně je to teďka, to je takový velký slovo, body shaming, že prostě v zrcadle vidíš úplně něco jiného, než je realita. Já si myslím, že my ženy to máme normální, once a month, prostě přijde to zrcadlo a ty ho nechceš vůbec vidět, že prostě ne, teď mám 3 kila navíc. Všechno špatně? Jo, ale někdo to má třeba furt. Mě by zajímalo, jak na to koukáš ty a jestli kdyby za tebou někdo přišel, že už měl, že už je třeba pod kontrolou, už to má vyřešený, ale že chce jako mít nějaký coaching, jestli by si měla jiný přístup, nebo co by byla prostě tvoje way of doing? Je to hodně o psychologii a není to nic jednoduchého. Je to opravdu, člověk se musí i napojit na toho daného člověka, na toho daného klienta, protože každý to má opravdu jinak. A já i tím, že jsem si tím sama prošla, tak trošku vím, jak se daný člověk cítí. I když já jsem měla anorexii, tak ne každý se cítí úplně stejně, ale myslím si, že se dokážu trošku do toho dostat. A je důležitý se odpoutat hlavně od té váhy. Spíš jakože hlavně nevážit se, neklást důraz na to vážení se třeba denně, ale jako uvědomit si, proč já něco dělám pro to svoje tělo. Spíš takový to dostat se do hloubky, do podvědomí klienta, že vlastně proč ty jsi za mnou přišla, z jakého důvodu. Chceš hubnout a jenom proto, aby si vypadala líp, anebo protože chceš mít zdravý život, chceš, aby ti bylo dobře a vlastně i tím, že jako zhubneš, tak nebudeš třeba, jako pokud je člověk obézní, tak jako nebude mít takový nápor na to tělo, na ty klouby, bude se líp cítit, zdravý kardiovaskulární systém. Má to spojit to se vším možným, ale opravdu jako záleží na člověku. Ale hodně to vede k té psychice. Okay. Ty si nám vzpomínala prednedávnom, že aj ty si vlastně jako teenagerka si prešla s tou anorexiou. Ako to vůbec vzniklo a kedy? Bylo to v té pubertě? Alebo v tom čase to vzniklo? A je to okolie? Protože já nevím, ten pocit toho, že nechceš přibrát, nechceš být... Že se bojíš. Že... A to si jako chytila. Protože chytila. Ostatní... Jako někdo na mě plivnul. No, kde si to chytila? No, já si myslím, že
Hodně to začíná vlastně jakoby od rodičů z dětství, protože v té naší době si myslím, že se hodně jelo takový to, no podívej, tady to bříško, nebo tady máš kejtičky a... Nejez tolik, budeš tlustá. Nejez tolik, to už ti stačilo. Jo. A nebo naopak je takový to, dojez to, nebo nepůjdeš od stolu, a nebo nedostaneš čokoládu, pokud to všechno nesníš. Tak už tady, jako v tom dětství, to se to hrozně, jakoby člověk ani neví jak, ale už se to tam zasazuje, takový ty semínka a člověk to má v hlavě. A já vím, že třeba moje mamka, tak ta celý život měla problémy s břichem, nebo furt říkala, já mám velký břicho. A tím, jak jsem to slyšela i já jako od dětství, tak já taky. Já měla furt komplexy, jako že já mám velký břicho. No a stalo se mi to ve 13, že vlastně jsem se začala víc hlídat najednou. Ani nevím, jak to bylo, jako, že takhle bych si řekla, přišlo to ze dne na den. Ale začala jsem se hodně hlídat v jídle a pak, jak se člověku smrskává žaludek, tak už ani jakoby nemáš chuť jíst, najednou vidíš, že to jako funguje, že člověk hubne a pak už ale jako se to dostalo do takového stádia, že nemáš ani kontrolu nad sebou, že by se začala jako přibírat. Že prostě nechceš vidět to, že už je to jako nebezpečný a opravdu byla kost, já měla nějakých 40 kilo a jako chodili jsme k doktorovi, furt to nepomáhalo, vážení. A no pak mě odvezli do Motola, takže jsem tam musela být 3 měsíce, kde vlastně mě naučili zase jak jíst a tím, že jsem tam byla i v kolektivu se všema holkama, který si procházeli tím stejným, tak to hodně pomohlo. Wow. Takže si sa vrátila naspäť. A čo sa stalo teda od tej doby? Týmto si prešla? Dávaš si pozor, čo ješ od tej doby? Ako to máš? Ovplyvnilo ťa to nejak ako s tým, že čo si vyberieš na jedlo, v akých porciách? Ako to máš teraz? Je jako těžko říct, jestli můžu říct, že tohle to mě přesně ovlivnilo. Já si myslím, že tak nějak mám v sobě daný, že mě ta zdravá výživa i jako baví. Vždycky jsem měla tendenci k tomu spíš jakoby se stravovat zdravěji a chutná mi to. Já jsem nikdy nebyla fanda nějakých jako smažených jídel, řízků a vždycky jsem si radši třeba jako i vařila sama, ale ne protože jsem věděla, že bych potom jako mohla zhubnout, ale protože mě to chutnalo a dělalo mi to dobře. No, ale jak mě to ovlivnilo, je to hrozně těžký říct. No ne, už neprejedáš sa. Měla jsem tendence. Měla jsem ještě pár let zpátky, ale je pravda, že čím víc se tou výživou zabývám a i tou psychologií, tak už to nemám tyhle ty problémy. Ale ještě nedávno jsme s manželem o tom přemýšleli, jak jsme měli třeba, to bylo ještě předtím, než se mi narodila dcera, těch takových 5-6 let zpátky třeba, tak my jsme měli prostě víkendy, že třeba neděle a jenom jsme jedli. A jenom prostě jsme věděli, že celý týden se držíme a přišla neděle, no a dneska je ten den, kdy se prostě jako bude přežírat a já jsem se sotva mohla zvednout jako z gauče a ani jsem si to neuvědomovala, že by to mohla být jakoby další fáze třeba té poruchy příjmu potravy. Ale tím, jak si člověk i zakazoval pořád něco, že jsem se opravdu snažila držet, to je taky další problém, že člověk drží od pondělí do pátku a pak víš, že prostě budeš mít ten cheat day, to není vůbec nic dobrýho. Vůbec si to nedovolila. Může být kdykoliv. Právě. Například. Je důležitý. Nebo jich může být víc, jak říkáš, těch 80-20 můžeš si dát, prostě nedáš si celou čokoládu, ale dáš si prostě jenom takhle ten kousek. Hlavně si to neodpírat. Ale hlavně si to neodpírat, protože pak se ti to vrátí anyway. Já si myslím, že tohle je, čím jsi si prošla a že jsi se vlastně vrátila zpátky, nebo jakoby forward dopředu s tím, s tou education a že jdeš takhle lidem pomáhat je hrozně hezký. A motivační musím říct, protože já jsem si taky prošla něčím a je to hodně psychologický. Řekla jsi to hezky. Je to wow. Čo by si doporučila takto mladým dievčatám alebo vôbec ako mladým ľuďom, ktorí chcú mať postavu ako tie dievčatá na Instagrame, vieš? Pretože teraz je to tak, že každý chce vyzerá dobre, čo najlepšie obočie, vlasy, všetko. A čo je normálne? Žena sa chce cítiť dobre, ja tomu úplne rozumiem. Ale dosahovať nejaké postavy, vieš? Ako, že to vidíš na tom Instagrame a teraz to chceš dosiahnuť len pretože to je zaujímavé, je to cool. Alebo pretože sa chcem dobre cítiť. Ja sa chcem dobre cítiť, ja chcem mať ten pohyb, ja chcem mať to telo zdravé a hýbať sa v tom a žiť v tom tele, zdravom tele. Čo by si doporučila divákom, diváčkám?
keď sa im proste toto stane, vieš, pretože si sama s tým prešla. Mala si teda tú anorexiu. Ja si myslím, že je dosť mladých dievčat tam za našou kamerou, ktoré si s tým možno tiež prechádzajú. Čo by si im doporučila? Já bych asi úplně každému dokonce doporučila to, aby svůj jídelníček nebo celkově životní styl konzultoval s nějakým nutričním poradcem. Protože je spousta lidí, kteří si myslí, já jim zdravě, já všechno dělám správně, ale oni jsou to jen takový střípky, který člověk jakoby pochytí jen z toho Instagramu a tamhle ten jí takhle a tamhle to dělá toto, tak to musí fungovat a je to správně. Ale my nevidíme, jako jednotlivý člověk nevidí už do toho života celý ten background toho, jak funguje ten den toho daného influencera třeba. Takže ten nutriční poradce už se podívá, i kdyby to měla být jenom jedna konzultace, tak nutriční poradce se podívá na to, jaký je celkový den toho člověka a co se tam děje správně a co špatně a vlastně může aspoň trošku vzdělat klienta jenom po jedný malý krátký konzultaci. Okay. No je dobře, že tohle lidi dělají, to jako ty, že tam jsou tyhle lidi. Já si myslím, že instagramových profilů by takových mělo být víc těch edukativních a méně takových těch show-off, víš, že prostě ukážu tady něco nereálného, co ani není prostě přirozený a ty malý holky pak naskočí na ten Instagram a vidějí to jako, že wow, takhle chce vypadat. Už i ty rodiče by to měli trošku eliminovat a říkat prostě ne, takhle to není normální. Ale jako, je to velmi těžké, protože... Je to těžký, ale... Mihalnice? Řasy. Populárne teraz. Každý si ich necháva nastreľávať, proste to... Nastreľávať? No ja neviem, čo robia, lepia si to. Lepej se. No, to ste šialené. A teraz... Tak ja mám dceru, ne? Ale už 2-3 roky naspäť ja vidím práve na tých školách tu v Austrálii jej kamarátky, alebo vôbec aj tie tanečničky, kde ona chodí ako do tanečného klubu, tak tam ich vidím, že všetci mají tyto myhalní. Tak tam je to docela normální, my jsme to taky měli. Dobre, na tancování ano, ale v škole, veš? A teraz ale ano. automaticky je to ťažké na to oko. Čiže už nemají také pekné oči. Ani nevieš, akú farbu očí mají ty děti. Im je 12 rokov. No. A nevidíš do očí. Nevidíš, protože to mají úplně tak ťažké. To je úplně také... Jo. Všimli jste si to? No, 100%. Tak to jako na těchto mladých? Takže já vím, jak to je cítit. No. My jsme to museli mít, my jsme tancovali. No na tancování mi je to jasné, to mala aj moja dcera. Počkej, to byl aj právě ten make-upy a všetko. No, ale to je ten problém, protože my jsme měli, potom? My měli, že jo, mistrák v neděli. No. A ten make-up byl většinou voděodolný, takže pondělí si šla s tím do školy. A takhle si mrkala na tu češtinářku a ona na tebe úplně, Ježíši Kriste, dneska na to tak ty učitelky asi nekoukají. Dneska je to právě, že znormalizovaný. No, podle mě by to mělo být ve škole taky zakázaný. Jako. Já určitě. No, ve škole, tak je to o rodičoch. No a tým som chcel vlastne povedať to, že vlastne dcera, ja som jej to nedovolil. A teraz ona mala hlavu dole, nie? A my sa takto rozprávame a hovorím, čo ti je? A ona, že som iba jediná, ktorá to nemá zo svojich kamarátiek. No. A že sa cíti strašne trapne medzi nimi a že si zvyká, ako že bude stále mať hlavu dole. No mňa to ako ranilo extrémne, že to takto ako cítila. Tak samozrejme som išiel hore do nebička, zobral som všetko to modré, zniesol som ho dole, všetko som mi povedal, že má nádherné myhalnice samozrejme a je to veľmi ťažké ich presvedčiť v tom veku, pretože väčšina tých detí to má a ja neviem, či získajú priateľa alebo niečo iné proste tým, že si to takto dajú, tak je to dosť ťažké. A je to také, pre každého rodiča docela asi ťažké. No a to nie je len to, proste, vieš, človek potom vníma, že naozaj ona je iba jediná z tých 10 detí. Potom mám ten pocit, že ja jej niečo zakazujem, to, čo by vlastne všetci ostatní majú, a len ona nie. Takže je to veľmi ako ťažké s tým, že ako hovoríš, ona je tanečnička, už tancuje proste 8-9 rokov, a takže takéto myhalnice a vôbec maľovanie sa a špitky na tvári, to bolo úplne normálne pre ňu, keď išla do školy na druhý deň, tak ešte všade sa to blízkalo s ňou. Takže vlastne, ale to som bral, ale toto mi docela príde také ako, že naozaj tie decká
si myslia, že to je fajn a to je aj s tým telom teda, že ako vyzerajú. Oni chcú väčšie pery už v tomto veku. 13, 14, 15. To jsem chtěla i já, ale v tom za veku? mě, jo, ale za mě, pozor. Prečo? No, protože jsem měla pocit, že jsou prostě malinký, nevím, že nemám ten vrchní red prostě dost a nevím vůbec proč, že jsem to viděla někde, to si nepamatuju. Co to jakoby triggerovalo, Takže to jsi si vůbec dala nevím. flašku? Ne, za nás, jako ono se to prodává ještě teď, ale za nás byl prostě lesk narty, který byl s nějakým peppermintem nebo něco a pálil a normálně ti fakt zvětšil prostě ten red. Aha. A bylo to všude v Avonu, všechno to. Jo. A prostě hrozně se to jako řešilo, každý to musel mít na mojí střední. Ale to mě jako by přešlo. Víš, že mě to jako přešlo. Ale další věc, namalovaný řasy, taky mě to přešlo. Říkám, ne, mně se to nelíbí, já už to chci sundat, vždycky jsem to doma dřela tím prostě po soutěži mejdlem. Vypadalo to ještě hůř, našla jak zombík do školy, no anyway. No ale co se dneska děje, že ty mladí najednou, že nemám dokonalý face, nemám dokonalý tohle a jde si to hned prostě chirurgicky změnit hned. Ani nepočká prostě ten měsíc, 2, 3, jestli ho to přejde nebo jí. A celý se to už změní. A pak, jako co s tím? A teď, co s tím rodiče mají dělat? Jako, to mi řekněte vy, já ještě tam nejsem, ale jako, vem si, že ti prostě přijdou domů najednou, že si nechali to někde udělat, že jim to někdo... No, snad ne. Snad ne, ale... To je tá výchova zase, vieš? Keď už sa o tom bavíme, že toto by sa tam nemalo stať, pretože si to dieťa vychovala tak, že má rešpekt k tebe ako k rodičovi, že toto ja si nemôžem dovoliť urobiť len tak. Aspoň do tej doby, kým ti není 18, 19, 20, kedy ten rodič si povie, OK, tak už máš hlavu svoju, tak si to nes. No. Ale, tak toto mám ja. Ale hovoril som na začiatku o tebe, Miška, že si teda mama, máš dceru. Ako vyzerá jedálniček tvojej dcery? Teda? Ako vyzerá jedálniček dcery nutričnej koučky? No. Si všichni mysleli, že to je dokonalý, ale ono vůbec. Protože jako ono jako... Nechávaš ju byť dieťaťom teda? Že občas ideš na ten mekáč? Hodně. Alebo urobíš hranolky doma si svoje? Já jsem velký zastánce toho, že čím méně se to zakazuje, tím menší touha potom je. Takže nikdy, ale nevím, jestli to nebude taky i její osobou, nebo i tím, co jsem třeba jedla v těhotenství, protože já měla vždycky chutě na takový ty dobrý jídla. Já milovala ovesnou kaši s burákovým máslem a takovýhle jídla. Jo, já jsem ve velkým takto jedla. A Mia teda nemá nějaký tendence, že by chtěla McDonald's. Ona to měla párkrát, já jí to klidně dám, nebo takový ty chicken nuggets, ale jí to nic moc neříká. Hranolky ona si dá třeba, je to tam vždycky jako, že hodíme, když je člověk v restauraci, že jo, tak to si dá toho burgera a na burgeru já osobně ani nevidím nic moc špatného. Tam máš prostě maso, housku a má tam kečup většinou, to má takový jako hodně simple. Cukor. No, jo, a tak trošku pocukrené kečupom. Tomu už rozumím teda. Moje máma zase jedla nanuky, takže se jako non-stop nanuky, takže se bála, že vyprdne jeden velký nanuk. Ale já mám teďka furt jako, já miluji zmrzlinu. Takže ty jsi měla chuť na zdravý jídlo, no tak to má dcera dobrý teda. Jo, jakože ona nemá, i když taky to není žádná sláva, že jako prostě občas si dá, nebo občas, má ráda si dát i salámy a takovýhle věci a jo, dá mi to, procesované jedlo. Jo, ale párečky. Ale dá mi to třeba jedno kolečko, ne s tím, že bych jí tam dala 4-5 koleček, aby se tím zaplácla. Tak ako vyzerajú jej raňajky? Jogurt. Teda. Ale a s tím teda tak kupovaný jogurt, nejsem s tím spokojená, ale dělám tam právě v tom ten balans, snažím se, protože ona má ráda, má takový oblíbený ten jogurt, kde si nasypeš takový ty čokoládový drobečky, ale není to nějaký ten jako extra špatný, že bych nedávala lentilky, ale jsou to ty kobány, víš, takový ty... Jo, my tomu říkali blbosti, že tam nasypeš blbosti, ale přitom to jsou zdraví blbosti. Jo, no tam jsou čokolády. Je tam troška čokolády, trošku cereálí. Takže má jogurt krásně sladký. Ale dává mi takovej ten kompromis, že teď pár dní měla jogurt, tak jeden den dáme zase třeba vločky, udělanou kašičku, jo, jakože jí to aspoň střídám, aby to neměla pořád, nebo někdy to pečivo namazat. Vajíčka se konečně naučila. Aha. To ale ono to není jednoduchý, když ti to dítě nechce. Já vím. Ono to do něj nedonutíš. Já jsem tiež nemal rád.
pražené vajíčka. Dlouhé roky. No ona třeba měla období, kdy jí to chutnalo, tak já najednou nadšená, jo, budeme jíst vajíčka. A pak po třetí, ale už se to zase nedá, no. Tak pak bylo pár měsíců, kdy ne, no tak jako často to striedate teda? Pondělok mala jogurt, v útorok ale tak třeba třikrát jogurt. Třikrát v týždni. A pak jednou, dvakrát, jednou kašičku, smoothie třeba. Ale snažím se jí i ptát. Říkám, hele, včera jsi měla jogurt, tak co dáme teď? Dám jí na výběr třeba smoothie nebo kašičku. Ale je dobrý dávat i na výběr a ptám se jí třeba i to, co chce do školy. Ale vždycky víš, jako, že tam je ta psychologie dát jí na výběr z těch možností, co chceš ty. Ano. Tak to děláme s oblečením u ní. Jakože musíš jí dát na výběr, ale ty už si vybere. Ty už si vybere. Ano. Takže tu máš dvě možnosti a jsem spokojená s oba dvoma. Jo, vybereš si tady tu, já jsem OK. Jo. A to je rozumné. Jo, takový to nejmenší zlo vybrat a ona už má pocit, jo, já jsem mohla mít, já jsem in charge. Takže... Chceš ho tak vychovat? Jo. Jo? Nebo jakoby nemám s tím problém. Ale jako, rozhodovat. Ať se umí rozhodovat, no. Co ty svačiny v té škole, teda jak to tady vypadá? Protože já vím, že v Čechách je to docela jako populární ty svačiny mít hezký a je tam, chápeš, hezký prostě. Jo. Šunka, sýr, salámek. Moje mamka měla dokonce i vysvědčení za nejlepší svačiny. Ne. Jo. Takže jako my jsme byli nejlepší. To za nás nebylo ještě. Pak jsme i dílovali svačiny, někdo měl tak lepší. To bylo jasné, to jsme všetci si menili. Jo, to bylo. My sme to mali tak, že vlastne keď kámoš oni mali zabíjačku, on doniesol klobásy. Ako to sú raňaj, to sú svačiny na vesnici. To není Praha. Vy tam idete jednu šunčičku. obložený bagetky. To u nás normálne klobása, slanina, tlačenka, paštiky. Prišiel týpek normálne do triedy, to si úplne úzený cítila v celej triede. No ale počkej, když je to takhle domácí, no tak to musí být Němka. Výborné. A vieš, čo bolo ešte dobré? To že vlastne spolužiak, jeho otec pracoval v mliekárni a rozvážal a vždycky nosil jogurty nejakým spôsobom. Dobrý. Takže tam sme dealovali tie jogurty s klobásou alebo chleba s paštikou a tak. Takže to bolo skvelé, to bolo dobré. Tu v Austrálii to asi je podobné, ale tu nemáme obedy. Tu absolútne neexistujú obedy. Čo si myslíš ty o tom systéme, aby tie deti mali prístup k teplej strave v priebehu toho dňa? Alebo im stačí len tie sendviče, čo vlastně tu funguje takým způsobem, že sendviče, ovocie. A ještě předtím teda mi řekni, jestli má teda svačinu a pak teda ten oběd. To mě zajímá. No, musí mít do školy dvoje věci. Má jakoby morning tea, jako ranní svačinu a tam mají nakázaný teda, nebo řečeno, že by to mělo být nějaký kus ovoce nebo něco takového. Okay. To je takový ta 10., 11. A pak je ten lunchbox, ty obědy. Že jo? Já bych byla šťastná, kdyby měli teplé jídlo, protože by to ušetřilo práci jak mě a řešení jídla. A taky jsem se i všimla toho, že když třeba byla ve školce a tam měli teplý obědy, tak ona sní všechno, i kdyby jí to nechutnalo. Nebo nevím, kdyby jí to nechutnalo, tak asi ne, ale nevybírá si tolik jako doma, protože ostatní děti to jedí. Kdežto doma, já jí třeba udělám nějakou rejži, brokolici, i když to má zrovna ráda, ale cokoliv jako jí udělám takového třeba, co jíme my. A ona už je taková vybíravá, ale vím, že kdyby jí to dali ve škole nebo ve školce, tak to sní, protože uvidí, že ostatní děti to jedí. Že? To se divím, že to tu nemají. Normálně jídelna ne. Vybereš si 2 jídla. Když jsi nevybral tvoje chyba, máš to, co si nechtěl. Systém. Já myslím, že Anglicko to má velmi podobné a ten systém je tu docela taky jako pretlačený, takže je to jiný systém. Dobré, takže dcéra nutričnej koučky, to má docela, já jsem čakal, že to bude mať těžké, ale jako je to docela fajn. Vyberáš ty obedy ty? Keď príde domov zo školy a zo škôlky, čo ju čaká? Dávaš tam tie nutričné veci, já nevím, čočku spravíš, alebo... Snažím se tím, že jakoby, hodně jsem o tom na začátku přemýšlela, říkám, ježišmanko, to jak to budem dělat, ale aspoň když, já si říkám, my v Čechách jsme zvyklí mít teplý oběd a mívali jsme třeba studenou večeři, že si dáme tu chleba, housku prostě k večeři. No tak já si to tak jakoby v hlavě srovnám, říkám, no tak já jí to otočím. Ona bude mít tu housku do školy a k večeři bude mít teplou. Takže ve finále je to stejný, jenom prostě jí tam dám víc druhů, vždycky se jí zeptám, jestli chce radši housku chleba nebo sendvič, že já už takhle jí dávám zase ty možnosti na výběr, ale vždycky tam dám nějakou zeleninu, ovoce
A taky i nějakou mňamku. Ona z toho má radost. Takže. A říkám si, má tam spoustu jako i velký výdej energie a tak ať si dá. No a čo na záver poradíš našim divákom, tým, ktorí sa rozhodli si nájsť takúto koučku ako si ty? Dúfam, že nabiehate na www.michaelamalík.com, kde môžete vidieť aj celý program, informácie, môžete si aj zároveň objednať a hlavne sa porozprávať. Ja si myslím, že tá komunikácia, otázky sú zadarmo. Miška vám určite veľmi rada poradí. Čo by si ty poradila teraz takto? Tak já bych určitě každému doporučila skontaktovat nějakého nutričního terapeuta, mě třeba, nebo už jenom z toho důvodu zjistit, jak vám můžu pomoct. Já nabízím 15 minut, půl hodinky zdarma, kde se můžete zeptat na různé otázky, jestli to je pro vás, jestli potřebujete nějakou změnu, abyste vůbec věděli, jestli si sedneme, jestli vám to vyhovuje nebo ne. Každopádně za zkoušku člověk nic nedá. Presně. A pokud chcete pro sebe něco dělat, tak ten začátek, ten první krok aspoň té konzultace je nutný. Super. Já děkuji, Míšo, že jsi tady byla. Zase krásný informace. Kdo to neviděl, tak máme další 2 videa s Míšou, už tam jsou ještě větší, lepší, nějaký deep informace, takže nabíhejte. Každopádně, kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak určitě můžete Míšu nebo nás kontaktovat. Určitě. A děkujeme, že sledujete, že jste tady, no a já se budu těšit na další týden. Presne tak. Na budúci týždeň bude taký týždeň oslav a jedni sú 8.4., no a tie druhé sú 9.4., kedy budeme mať špeciálne vysielanie, keďže niekto tu bude oslavovať narodeniny, ale v stredu teda 8. sa oslavuje niečo medzinárodného, o tom si povieme teda toho 9. Dobre? Okay. Tak, sledujte naše sociálne siete, sledujte nás na YouTube, na našom Facebooku, na našom Instagrame, sledujte aj Mišku Michaela Nutrition. Nutrition by Michaela. Nutrition by Michaela, sledujte ju na Instagrame, ale aj na Facebooku. Áno. Ďakujem, že ste tu boli s nami. Taky moc děkuju. Mějte se hezky. Čau.